Hezký den, dneska se podíváme na to, jak si vyrobit takovýto kryt na metrický šroub. Tak já to zašroubuju. Tak jo. Pojďme si to ukázat. Tak, co k tomu budeme potřebovat? Budeme tomu potřebovat příslušný metrický šroub, očkoplochý klíč, kladivo a tavnou pistoli. Tak jdeme na to. Tady jsem si připravil ten očkoplochý klíč. Dáme tam dávku stavné pistole, abychom to naplnili. To, že se vám to přilepí na ten podklad, se nemusíte bát, s tím si poradíme. Tak. A teďka jenom počkáme, než nám to stuhne a ve správný moment tam dáme ten metrický šroub. Bude to trvat tak minutku, záleží na teplotě a kolik toho tam dáte. Takže počkáme, já udělám střih a mrkneme se pak dál. Tak už to je dostatečně stuhlé, takže tam vložíme ten šroub. A malinko ještě přidržíme, aby nám tam nezapadlo moc hluboko. A ještě pořádně stuhne. Dal jsem tam malinko dřív. A je to jako v bažině, když ho pustíte, tak se začne propadat do bažiny, v tomto případě do tamného lepidla. Takže potřeba bychom to ještě chvíli přidrželi. Znovu opakuju, není to pro nějaký běžný použití, tento fígl, je to spíš taková zajímavost nebo něco pěkného. Pokud byste si chtěli doma něco vyrobit, a abyste to nějak zužitkovali, protože v praxi je to časově neúměrný tomu, co dostanete. Takže je potřeba. Tak už nám tam krásně teďka drží. Tohle je přesně to, co potřebujeme a teďka to necháme jenom úplně vytvrdnout. Já tomu dám tak 2 minutky, protože tam ta velká vrstva, je tady docela teplo, takže se to moc neroztavuje. A pak, až to bude, tak jenom tím takhle zakroutím a tím zajistím, že se mi to odlepí od té podložky. No, jenom takhle za to zatáhnu a pak si ukážeme, jak vyndat ten metrický šroub. Tak, jak vidíte, je to hotovo. Není to ještě úplně vytuhlý, takže počkáme, abychom to neponičili. A pak nám půjde o to, to pouze z toho klíče dostat. Tak já už to takhle pomalinku zkusím teď. Vždycky směrem takhle ven. Tak. Nedělejte to ničím špičatým, žádným šroubovákem a tak, to byste si to akorát to skvělé dílo poničili. Ale musíte, tak. Super. Jo? A je to hotový. Takhle si to můžete pak jenom zašroubovat. Ten, co jste si vytvořili předtím, tak můžete to samozřejmě takhle i vyndat. A kdykoliv si to můžete přindat na jiný metrický šroub a použít to na něm. Trochu cviku, to zvládnete pak hezky. Já jsem to tenhle úplně nepovedl, ale není to úplně zahození. Takže tohle byla taková srandička, jak se vytvořit takový, nevím jak to nazvat, kryt na metrické šrouby, vyměnitelný, že tam můžete dát jiný, takhle to hezky utáhnout a někde by to mohlo najít své využití. Je to takový pěkný dekorativní prvek. Tak budu rád za like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky, naschranou.